protože i když tahle budova je 20 let opuštěná, tak sledujte. Normálně funguje tady elektřina. A je voda. Se dostáváme do nejzajímavější části. To je místní ordinace. Ale nemám baterku s sebou, ale podívejte. Stačí nám funkční elektřina a baterka není potřeba. Vypadá to hustě, že ta klinika. Podařilo se nám teda proniknout oknem do téhle léčebny. Jinak moc informací jsem o téhle léčebně nedohledal. Jenom to, že tahle léčebna už zhruba 20 let je opuštěna a sloužila pro děti předškolního věku. Ale zajímavé je, že i po 20 letech tady prostě zůstalo vybavení. Ten největší unikát teprve uvidíte, protože i když tahle budova je 20 let opuštěná, tak sledujte. Normálně funguje tady elektřina. Zdarec, Tomáš se ukázal po půl roce. Jo, už bylo potřeba. Bylo potřeba. Ne, jako po 20 letech se divím, že to tady furt stále funguje, ta elektřina. A je to opuštěný, ale jako nemyslete si, že to je náš barák. Jako tahle léčebna jinak jako takhle poloprázdná, no. Jako zůstal tady jako veškerý nábytek, který asi neměl už žádnou cenu. Který prostě už byl zastaralý, ale zbytek věcí odvezli. Spálně. Po obídku, víš jak. Jo, natáhnou se po obídku a tam je můžem závidět. To vystříhni. Já to vystříhnu. Ty ale hezky. Akorát mě to nějak ten mobil moc nechce zabírat teda. Jo. Tady je asi druhá spálně. Možná. Jo, tady máš i postel nějaký. Spálně. A tady je to prázdný. Tady taky funguje, ale při nás. Jo? Ukaž? Ale dělá to takový zvláštní zvuky, ty žárovky, když se rozsvícují. Jo, taky to retro. Úplně retro. Hele, tady je jinak stará panenka. Takový pozůstatek těch dětí. Co tady byly? Moc radši tady nezůstalo, že jo? Moc ne, no. Ty autíčka, jako to... Jak? Zkus vodu, ne? A je voda, no. A to je možná zbytkáč. Když to nevypadá. No jako moc tlaku už toho nemá, ale to... Nevím. Ještě asi více. Tam zbytkáč není. Kam? To je jako z hovna. No, asi jo. Sakriče. Je nějaká místnost, do které jsme se nedostali? Já myslím, že jsou všechny otevřené. Všechny jsou otevřené. Všechny. Tak jo, já si jdu podívat dál. Jinak tam ještě vzadu Helča. A teďka se dostáváme do nejzajímavější části. To je místní ordinace. Ale nemám baterku s sebou, ale podívejte. Stačí nám funkční elektřina a baterka není potřeba. Vypadá to hustě, že ta klinika. Mega. Jako fakt můj první urbex, kde funguje elektřina. Můj teda první určitě není, ale co se týče nějaký léčebny, tak jo. Já jsem zažil baráček opuštěný. To je ta dětská panenka. Teď je sivá strašně. Tady nějaký inhalátor nebo něco. Něco na dýchání určitě. Nějaká odsávačka, víš? Jako no, pumpička nebo něco. No, to je třeba sopl, víš, nebo takhle. A těch děti, které neměly smrkat, možná těžko říct. To je na sopel. A tady si dostal za odměnu, když jsi zvládl očkování, tak jsi dostal tady lodičku. Ale musíš si ji vystříhnout. A nebo tam máš párečky ještě na zemi. Páreček. Jo, tak páreček bych chtěl. To byly takhle ty nálepky, to se dávaly vždycky, jak jsi měl šatnu. Jo, to se dává na skřínky, no. Já jsem měl řípeček. Ale jako klobása by taky bylo dobrý. Klobása. Ale možná by psal, i když... On bych třeba promazat. Promazat, no. No, dívej, jak se to zasekává, ale jinak jede krásně, jako dívej. To švíhá, jo. Právě. To dáš papír?
A myslím si, že můžeš psát úplně v klidu. Vypadá to hezky. Dívej, a tady tohle mě hrozně zaujalo. Tady normálně nějaký obrázek od nějakého dítěte. Jo. Ale buď to je prostě v té ruce ta postavička má nůž, anebo je to nějaký slovenský bača, nebo já nevím. Hele, ale je možné, že tady byli i nějací jako mentálně, víš, jako možná trošku. Že dívej, tady léky u toho, že tady prostě těžko říct. Nevím, těžko, třeba to nemá být nůž, třeba to je klasik. Ale je to hodně zajímavé, jako vypadá to jak nůž, jak kdyby prostě chtěl někoho bodovat. Ale tady taky nůž, že taky je velký. No, právě, no. Nevím, těžko to není psychiatrický oddělení. Těžko říct, že tu bylo. Jinak vypadá to, že ta léčebna je od roku 2-3 zavřena, jo, pravděpodobně teda. Vypadá to tak minimálně. Jo, jinak tady teda jedna váha, druhá váha. Ještě mě zaujalo tohle. To uvidíte za týden u Dennyho na bazaru. Soška, to je prokletá soška za 2000, za 2000 na bazaru. Tak a teďka zase sledujte. No fake. Ještě no fake. Jinak ta léčebna, jak jsem již říkal, taková poloprázdná. To, co nikdo nechtěl, tak to tady asi nechali. Jako nejhlavnější místnosti jsou vlastně ta ordinace. Ta ordinace, no. A možná ještě nahoře, tam jsou ty postýly. No, elektrický topení. Jo. No, to je přímo to. Přímo to. Ještě na olej. Tady to vypadá hustě, tady ten záchod. To je taková, no, taková komnata. Hlavně to prorusné. To vypadá hezky, no. Vypadá hezky. Ale musela to být strašná zima. Tak tady je pojistková skříň. Když možná se budete soustředit, tak to uslyšíte. Možná to jde slyšet, možná ne. Mohli bychom ji vypnout. Můžeme. No já to vypínat nebudu. Radši na nic, tak nebudeš. Já právě. Zákaz vstupu. Zákaz vstupu. Fuj, tady se někdo prosral doslova. Tak tady jde vidět, jestli si všimneš, jak je to rezavé. Tak ty děti, jak prostě jenom měli ještě čůrat, že do toho záchoda se netrefili, tak ta moč vlastně šla tady do toho boku a tím pádem to nezavilo. To nevím. Jo, ta moč, ona to urychluje rez. Ale já o tom nevím, vím, že voda jako určitě, ale aby mi někdo nepsal. A vidíš, všude funguje, aha. Počkej. Tady možná. Tam už možná ne. No, tak asi už je vypnutá voda. Podle mě to. A nebo u zbytky. A nebo u některých. Jenom. To byly zbytky. Tak nic. Proč to zavře? Pořádně. Ale tyhle záchody si pamatuju ve školce, no. Takový malinký. My jsme teda neměli set ani tohle sto. My jsme neměli ani tady ty kamene, ty zdi, my jsme tam měli polubiční takový. Takže jsi mohl koukat jako na toho druhého, jak tam sere. Přesně. Ukáž. Ne, tady nefluje. Tak jdeme dál. Nahoru se podíváme pak. Jdeme se podívat do dalších místností, kde je i dokonce další ordinace. Taková jakoby novější. Jak celý prostor se nachází v takovým jako zámeckým areálu, no ale tohle je vlastně taky takový jako kostel na mapách, no ale wow, to je drsný. Všude. Je to drsný. Jo, jsou to nějaký hodiny starý. To je co vůbec? Co je toto? Jaký taxametr, ne? Supermodem. HS, AA, CD. To je možná na hudbu to není. A kdyby někdo věděl, k čemu tohle to slouží, určitě budeme rádi, když nám to napíšete. Protože elektrikáři nejsme, bo minimálně ne já a zajímalo by mě to. Hezky čisto na video. To musí být. Tak co, dá se zapnout elektřina i tady. Ty jo, drsný. Taký, to je kočárek malej, no. To je celkem nová skřínka. Nevypadá to tak staře, tahle. Přesně. To. Chudák majitel, ten se nedoplatí. No, radši zasnem to. Hele, všechny peníze z reklam mu budu věnovat. Semka na tady tu elektřinu. Ne, ale já si myslím, že to za stolik prostě nesežere. Ne, to ne. Já si myslím, že to ani nepůjde jako vyloženě vidět, že jsme si tady párkrát blikli světlem. Až revize. Oni se revize myslím musí dělat každý rok teda. Ale jo, jako je to zadělaný. Je možný, že to je teďka nově, no. Hmm. Kalendář na jaký rok vůbec?
Ne, to není, že napsaný někde. To možná byl nějaký třeba novější, jako nevypadá staře. Není tam. Pak nevadí. To vždycky bylo na té hlavní té. No není to tam. Jo, hele, tady je nějaká ordinace. To je takový smrad. Takzvaný chill zóna pro doktory. Ale tady už je to modernější trošku. Ej, ty... Ty, když je otázka, jestli je to zbytková, protože kdyby tam byla zbytková, tak z toho vyteče takovej ten, taková ta res. No, rezala odra. Ale jo, ale podívej. Já můžu přidat i odebrat. Aha, tak už jo, tak už to teklo. Já si říkal, že by tam bylo nekonečno vody. A vypneme to. Ale jo, vypadá to hezky. Jo, jinak tady, jenom z... Hele, tam je i sklep normálně vevnitř. Hele, venku. Ne, 85 kg. Cože, jsi tak těžký? No. Já mám taky takhle podobně za chvilku. A 85 kg je fajn. Hele, mám baťoch, takže tak 3 kg navíc. Ty vole, mám 70 kg. Ale, mi tak... ale upřímně, fakt jsem přibral. Já jsem měl 60 maximálně, fakt. Teďka mám 70. Jo, to je tím fast foodem, jak jsem začal pracovat. No. Další stroj, starý. A tak ten je hodně v dobrém stavu. Dívej. To má úplně, možná ta páska bude a je ještě mokrá, jo. Když to takhle, jak kdyby přetočíš, tady musí být nějaká páčka, kterou to bude narolovat. No, ten šivý hadivej. Počkej, teďka to ještě přesuní doprava, jak se to dělalo, jak to cinkne, doufám. Já vám to necinká, škoda. To je hustý. Jako to je hustý, no. No, no to je fakt pro ty malé děti, no. A tam je nějaký ozdoby, dekorace na Vánoce. Disketa. Disketa. A tady nějaký dítě na fotce. No. Hele, doufám, že to dítě ti vadit nebude. To je pěkný klučina náhodou. Vypadá jak ty, který Hele, on je vodozesčí. Tak, co je tady? To asi zacenzoruju teda. Ale datum je tady... Ty nemají ani rok napsaný. Slovenský koruny. Tím je to na místo. Tak, tady je výdejní okýnko, kde paní kuchařka už nebude asi opodávat obědy. Ale jako vypadá hezky ta kuchyně. Jo, jako fakt hodnotný, tady vidíš zase, tyjo. Tady by Denny prostě speněžil, tak by měl hroznou raketu. Ale když si to vezmeš, tak tady funguje elektřina a můžeme se něco vykuchtit tady. Já nevím, no, jestli ty přístroje fungují. Jako asi jo, když je tady přívod energie. Ale jo, když se člověk podívá ven z toho areálu, tak se o to někdo fakt jako musí starat, minimálně o tu trávu teda posekanou. Jako i ta skuzavka jako nevypadá taky úplně staře. Jo, ale když se podíváte, taková stará typická kuchyň, no. To je všechno autentický. Tyjo. Hele, rychlovarná konvice, věřím, že by taky fungovala. No to určitě, no. Hele, máme tady nějaký cukr nebo čaj? Hele, hrníčky tady máš. My si typováme jak doma, ne? Tady máš cukr v tom, předpokládám, že to je cukr. Počkej, co? Další cukr. Hej, ale tak ten je stvrdlej doslova. Co to je za krystal už? Krapka na brambory. Hej, to se používá na ten bramborový salát. A nebo na vajíčka. Vždycky tu bramboru čapneš a tak. Jo, jo. Ty jo, hezký Vícer. Hrničky. Ty si pamatuju, že jsem míchal bramborovou kaši dříve s tím. Tady máš starý hrničky. Aj. Jak je to ještě všechno hezky naskládané. Je to, no. Tak podle mě ještě od dob, co oni tady ty poslední kuchařky to se skládali. Talíře, a i váha stará tam je. Jako je to hezký, no, to vidět. Doufám, že to nikomu nevadí, že tady jakoby takhle se díváme a otvíráme šuplíky, jo, ale myslím si, že když na nic jako nebudeme vyloženě šahat a ničit, tak to snad nikomu nevadí.
Hlavně nic nekradem, tak snad to nikomu nevadí. Ty, to je zajímavý, ty zvuky. To jsou autentický zvuky do hororu. Ty jsi to? Rožil to? Jo, tady je. Jak máš na kuchyňské lince vždycky také světilko. A tady máš ani minuty. Jo, ale to nenastavuj. 5 minut. A to jo. Uvařeno. Jdeme servírovat. Tady jsou starý plotny, vaříče starý. Ještě máme druhou část kuchyně. Tady je teda starý velký boiler. A tady je pak mrazák a lednice. Bohužel tady teda nic nezůstalo, no. Den by řekl, že tam jsou schované ostatky lidské. A my takový nejsme, zavíráme. Ale divím se, že to nikdo nevykradl teda tady. Ale jinak narazili jsme na místnost údržbáře. Údržbář měl místnost tady, ačkoliv je to sklad, tak měl asi údržbář místnost tady. To je hezký, ten zvuk. Ne, pěkné, ne? A divit jí skříně z dobe, ne? Pěkné. Tady máš i tu starou vitrínu prostě pro lékaře. Mm-hmm. A i starý strojky tady máš. No ty jsou taky zaseklý, no. Tyjo, to je ta stará žehlička. To je stará žehlička. Ještě no. Na uhlíky, ne? A to je starý fén, ne? Dokonce snad. Jo, jo, jo. Tyjo, to je retro tohle. To je hodně retro. A ještě když tam svítí to žlutý starý světlo. Jako je to hodně retro tohle. Máš jaké poulečí. Hele, možná... Skříň, ty skříně jsou hezký. Je fakt krásné. Se kouknu, jestli třeba je něco tady zajímavého. To je bylo... Tak to jsem viděl v amerických filmech, dívej. Teleshopping. Manuální ten kvrdlač na to, na těsto. Jo. Dívej, tak to je přito. Nepotřebuješ žádnou elektřinu. A prostě... Jo. Udělat si těsto na rýbance. Počkej. Tak to je dobrý. Vítejte u teleshoppingu. Ukažte, co máte za produkt, pane. Tady tento produkt je... To je starý mixer, ve kterým vlastně potřebujete místo elektřinu. Kurva. Vítejte u teleshoppingu. Dnes si představíme mixer, ke kterému stačí jenom lidská otročina. Jenom lidský pohon. Takzvaně ukvrdláš si ráno ty vejce. Ale je to drsný, jako to si nepamatuju. Je to, no. Hej, to je super věc náhodou, tyjo. Je, ty no. Se podívá normálně, jestli se to nenakoupí třeba v IKEA. Možná se to prodává, to. Mě by to nebavilo. Jako každopádně asi, nechám to tady, ale je to super věc. Jo, jako mě by to asi nebavilo míchat s teda. To je tak třeba na cesty, víš, že chceš si udělat omeletku. No jasně, no. Ukvrdláš si vajca. A ta vitrína. Počkej, tady něco bude. Co je tady vůbec? Jo, tady je starý monitor. Tam nic není. Ale jo, ten sklad vypadá až moc hezky, že? To je nějaký frazářic. Tohle tím se myslím opanoval, jo, jo, jo. Rodiči doma. Jo. Jsi spustil, měl si vlastně takové brýle. Protože by ti to poškodilo oči. No jasně, tak no. Se, kdyby opaloval. Já vím, děti, no, se opaloval no. Na tom. Hele, tady je kyselina. Jaká? Co to je za kyselina? Kyselina B, sulfosalic. Neznám, nejsem chemikář. Ale to asi bude rozežírat hodně. No, to jo. Chceš zkusit? Já, děkuju, ne? Radši ne. Tak, zasneme první sklad. Tak, chceš jít první? Chceš mít tu čest? Dobře. Tak běž, máš tu čest. Tak. Budí světlo. My jsme tak domácí, no. To... To je jaká kuchyně, ne? Spíš než je, jako nějaký kres, sklad. Tady, super, taky tam si narval všechno, víš co? Tak jo, jo. Nesmrtelný kredenc, ne? Hele, váha stará. Jaká stará termoska tohle. To je termoska tohle. Mm-hmm. Hele, tohle to vím, co je, to bylo na dýchání. Tohle bylo na dýchání. Tam jsem měl, myslím, dýchací přístroj. Jo, podívej, tady máš i tu. Jo, to je na dýchání tohle, ty přístroje, to vím. Zajímavý. Hele, a tady normálně to? Tady normálně stromeček umělej, no. Ještě se musíme protáhnout tady. To je jako v Backrooms.
Tak. No, jsme záchody právě. Jo, ale je tam jedna zajímavá místnost, kterou ještě chci ukázat, určitě. Tohle není ona, ale určitě se sem taky podíváme. Co to bylo? Pozorní na to. Myslím si, jako, že to byl alarm teďka, nebo jaký. Ukaž. Ty jo. Dneska bez baterky, no. Tak tady nějaký taky šatník. To byl asi prostě radla všechno tohle. Asi doktorský pláště nebudou. A hele, jinak, kdyby někdo věděl, co je tohle za přístroj, tak mě prosím dejte vědět. Tady třeba vůbec netuším, co by to mohlo být. Takže pokud někdo víte, určitě dejte vědět. Tady je staré žehlící prkno, to poznám určitě. Tak, jdeme dál. Jo, počkej, já... Tohle je, dámy a pánové, retro. Podívej, to je ale hodně velký retro. To máš, to je ale po domácku nějaké, to asi jsi nekoupil, ne? To jsi nějaký, jo... No počkej, já jsem si chvilku myslel, že to je takovej ten, jak máš v koupelně, co ti vyrábí teplo. Ale to je, co by to mohlo být jinak? To je normálně přímo top. Jo, tak je to to, co máš v koupelně. No jasně, tak je to, co máš v koupelně normálně. Přesně. No protože já teď nevtíž nevidím kabel, víš, ale k tomu žádnej. Tak jestli to bylo jako... Není tady kabel, anebo jestli tady býval kabel. Ale je to hodně velký retro tohle. Jo, hele, tady jsou normálně dětské postýlky. Bohužel všechny jsou teda naházený tady na sobě. A zároveň je to nějaká prádelna teda. Podle praček. Mm-hmm. Já to mě mrzí, že ty postýlky jsou takhle k sobě naházený. Mm. Škoda, že to dali sem, no. Je to škoda, no. Tady máme nějaký další zbytky kuchyňský. A tady je už jenom záchod, tak tam asi nepůjdeme. Tak se nepojde do druhého patra asi. Jdem, OK. Hele, jako cítím se tady v pohodě. Jo, taky, no. Chtěli jsme původně teda dělat ghost hunting, ale zase nemá to cenu, no. Říkali jsme si, že tady to asi nemá úplně cenu, protože přeci jen tady asi nikdo neumíral úplně vyloženě. A ani se tady jako člověk necítí vyloženě špatně teda. Takže prostě ghost hunting dělat nebudeme, asi, no. Jdeme se ještě podívat do druhého patra a pak teda jdeme pryč. Ale hezký kočičky tady. Je to jako, je to hezká budova. Ale nevypadá to moc jak léčebna. To ne, to byl kostel právě. Kostel, no. Nebo je to napsaný na mapách jako kostel, ale jestli to je byl kostel, nebo jestli to byla jenom léčebna. Ale zase zvenku to taky nevypadá jako kostel úplně. Kříže to nemá. Hele, tak tady je tělocvična stará. Podle žebřin. Tady se bombily ty svaly. Tady odcházely děti s bicákema. Ty hele, radši ne, to se ještě utrhne. Hele, máš těch 80 kilo a ono jako... Jdeme ještě do dalších dvou posledních místností. A půjdem odtud pryč. Tady je stará židlička uprostřed místnosti, osamocená. To je ono. Jako třeba tady v noci nějaký paranormálno je, jako. Já si spíš myslím, že ne. Já tady taky necítím jako... Kdybych poznal to nějakou energii. Ale tohle vypadá dobře. To je nádhera. Mně se hlavně líbí i ty paprsky slunce, jak sem vycházejí. To je druhá největší místnost tady. Jo. Jo, stará prostě, nebo starý pokojíček pro děti, no. Tady prostě všude ležely děti a léčily se tady, no. Já si myslím, že to bylo takový, že ty děti prostě tady měly nějaký program vždycky a jednou za čas šli do té ordinace na nějaký dýchání. Protože víš co, máš tady hezký prostředí, právě, máš tady prolízky. Prostě ozdravovaná. Že to tady nebylo jak v blázinci, kde jsi prostě byl zavřený na lůžku 24/7. Ale teda každá postel úplně jiná, no. A to jsou taky retro postele, strašně tohle. Jo. Na tom spával Rouba, snad tady pomohl. Jo, myslím, že jo, tady Rouba měl taky takovou postel. Tak, ještě nás čeká jedna nebo dvě místnosti. Jo, hele, podívejte. To je další dětská místnost. To je asi taková, bohužel sice poloprázdná,
ale taky taková jako jedna z těch nejzajímavějších. Ale ty hračky mají... Jo, ty hračky vypadají hustě. To je karavan. Nějaký tuk-tuk, ne? Tuk-tuk, jo, tuk-tuk. Ale tak fotbálek, tak to jsem už nehrál jako fakt bylo. Škoda, že to není kulička. Ale jako funkční to je. Každý chlap má kuličky, kdyby. Ale nemáš tady českou ani slovenskou vlajku. Na to, že to je na Slovensku, to ani jedna vlajka naše. A jo, hele, tady vidím, tady je kalendář z roku 2009. Ale já jsem četl, že to je přes 20 let opuštěný. Zomrieš. Těžko říct, jak je to dlouho opuštění ta léčebna. A tady jsme se dívali s Tomášem. Tady je normálně napsané SK Adventures, tak je možný, že tady byly. Nevím, těžko říct. Třeba mají už předtočené video, těžko říct. Ještě nemají. A nebo jsme tady první. Natáčet. Tak, ještě se podíváme tady do těch místností, co jsou tady nahoře. Ale už jsou to poslední místnosti, co tady jsou. Jo. Okay, obyčejný. Tam bude a ta je úplně prázdná. Tam jsme byli a to nic není. Tady je totéž elektřina. Ready? Je to ready. Tady už normálně můžeš ubytovat děti. Tak. Ještě projdem poslední. Jo, tady je schodiště, takže tam půjdeme dolů. A tady. No, to musíš držet, no. Jo. To je porucha, ne? Tak to jo. Pojete. Na konce jako stará retro televize. Já nevím, jestli ji zkoušet. To je takový. Radši ne, no. A necháme zasnuto. A půjdeme už zpátky dolů. Já půjdu přes tohle schodiště. Počkej. Ale tak to je trošku sprcháče. To se točíme. Ale to jsou nové. Jako, jako jsou hodně malé teda. 2008 možná. Jsou hodně malé, ale čumem, no, jsou tady sprcháče. Ale to možná měli ti dospělí tady, podle záchodu velkýho. Těžko říct. Ale jsou tady vysoký stropy strašně, no. Tak bys to nevytopil. Trvá strašně dlouho tady ty to baráky vytápět. Tady jsou další záchody ze školky. A ty umyvadla, to je hrozný. To i moje koleno je snad jako na vyšší úrovni, jak to umyvadla. Jako, někdo by to mohl pojet jak pisoár, víš co? Je takový ty starý osobovský pisoár, jo. Tak v hospodě se chčí jenom do toho. Hele, počkej, tady si mě opravdu podívej. No, vidíš to jsem říkal. Ale klobásu nikdo nemá. Klobásu nikde. Jaký klobásník? Klobásník to není. Tak jdem asi. Bohužel sklep tady sice je, ale on je přístupný zvenku ze zahrady a to se nám úplně tam asi jíst nechce. Ono by tam stejně asi v tom sklepě nic nebylo. Oni už všechno odvezli. Vypadá to tak, no. Tak. A my teda pomalinku půjdeme. Já si dám ještě poslední pohled tady na tu ordinaci, protože to vypadá prostě strašně no, dobře. Ta ordinace je prostě hustá, no. Dětská panenka. Nebo hlavička, co zbyla. A ten stůl. Byla to hezky. Tak jo, my už se pomalu loučíme a odcházíme z téhle léčebny. Určitě nám můžete dát followy, lajky, odběry. A jo, tak si mějte hezky. Ahoj, teďka nás ještě s Tomášem a Zelčou čeká opuštěný hotel a ten bude ještě v lepším stavu, pokud nám to teda vyjde. Tak se mějte, loučíme se s váma a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.